Tak já vás zdravím u dalšího videa na Hero Hero a tohle video bude trošku praktické, trošku filozofické a začneme tou filozofií. V Americe už se mluví o nějaké 40% nezaměstnanosti ve white collar jobs. A naučím se s tou věcí to, že ovládám můj počítač, překročím svoji komfortní zónu, kdy buď použiju tady Klein nebo Rucode, jak už jsme to mnohokrát říkali, jsou na to návody, budete je mít i v popiscích. Nebo, nedej bože, koupím si za 20 nebo za 18 euro, to teď mají Claude Coda, kterého pořád propaguju a je na videích tady na Hero Hero, je i v komunitě, na mojich videích, já nepracuju prakticky s ničím jiným. A zvyknu si na to, že ten asistent, neříkejme mu chatbot, ale říkejme mu AI asistent, za mě pracuje a pracuje s daty na počítači, ale musím mu k tomu udělat prostředí, musím mu k tomu udělat chlíveček a ten mu udělám pouze tady přes VS Code, který se dá velmi jednoduše nainstalovat i na Windows. Na Windows lidi mají trošku problém v tom, že je to složitější, ten bot, to prostředí pro něj, ten chlíveček je horší, protože se tam méně věcí ovládá přes text, přes terminál, musíte si tam nainstalovat VSL, ono to jde i bez toho, ale zase ještě o něco hůř Windows Subsystem for Linux. Když si to tam nainstalujete, tak on potom lépe umí s tím počítačem pracovat. A když si na toto zvyknete, tak ten bot je potom schopen dělat všechno. Ve smyslu číst Excely, dělat ne PowerPointové, ale krásné prezentace. Všechny tyto věci jste schopni dělat i na Windows, na Macu. Je to jenom o zvyku a o nějaké přítulnosti. Podíváme se Release Notes. Šup. Každý den ho vylepšujou. A já to potom předvedu v tom VS Codu, jo, s tím klíčem zdarma, říkáme to pořád dokola. Všechno je to jenom o mentálním posunu. Protože teď zapustím a řeknu ahoj, přečti si HTML v tomto adresáři. V jakém je jazyce? Já myslím, že jsem tam stáhnul to v čínštině. Takto si je potřeba na to zvyknout, jenom vidíte, že to chatové okýnko vypadá jinak a není třeba se ho nějak bát. Je to úplně stejné chatové okýnko jako tady, akorát v tom prohlížeči je to o něco hezčí a omalovanější. Tak, Tesla Presentation Enhanced. Vypadá to jinak. No a tady je nějaký predikční model. Já neříkám, že je správně, já říkám, že mu můžu se ho zeptat. Vidíte, že jsem nemusel nic dělat a mám z toho prezentaci. Všechno je to o datech a o tom hello always. V chatovém okýnku neuspějete. To umí každý a je to málo. Potřebujete se prostě posunout mnohem dál a to finále je ovládání počítače, dokonce já Claudy ovládám z telefonu, já už jsem to taky ukazoval. Je na tom návod, když tak na mém YouTube kanále, je to trošku složitější, ale lidi z jiných oborů si to zvládnou nastavit. Není to neraketová věda, je to o tom jenom, že čtu písmenka a to, co mi to píše, tak podle toho se chovám. Jo. Pak jste schopni jet k vodě, otevřít si telefon a říkat robotovi, jak má pracovat. Už jsem vám minule ukazoval, jak si ho nastavíte, aby periodicky něco dělal. Takže tam je potřeba se posouvat za mě. A to je asi vše pro dnešek.